Ahoj, zdravím zase všechny, tady Anet. A v posledním videu jsem povídala samozřejmě ještě, co se všechno dělo za dynastie Qing. Říkala jsem tedy, že tam byly nějaké ty opiové války. Povídala jsem teda jenom o jedné zatím, samozřejmě, a dneska bych chtěla pokračovat tím a rovnou právě začnu tou druhou opiovou válkou, potom řeknu něco i k povstáním nějakým, které tam proběhly a tak dále. Takže druhá opiová válka, jo, probíhala teda v letech 1856 až 1860, jo. Je tam vlastně nějaká aktivní účast teda už i Francie, takže nejenom Velká Británie z toho účastnila, ale i Francie. A to kvůli vlastně zabití nějakých francouzských misionářů v Tientinu, jo? Tak se do toho zapojila teda i Francie potom. Tak, v roce 1860 byl dobyt Peking, vypálen skvostný císařský letní palác a došlo k otevření zahraničních ambasád potom následně v Pekingu a došlo taky ke ztrátě severního Mandžuska tedy. Samozřejmě, kdy potom teda došlo k založení Vladivostoku, jo, takže to už je Rusko samozřejmě a to v roce právě tom 1860, jo, takže takto. Dále, poté od druhé opiové válce vlastně, kterou samozřejmě ty Evropani vyhráli, tak bylo na základě toho otevřeno těch 14 přístavů, jo, ještě předtím, než to byly speciální ekonomické zóny samozřejmě, jo, těch bylo potom taky 14, jo, se od nich otevřelo v 70. letech 20. století, teda teď jsme furt ve 19. Tak vlastně už se otevřelo 14 přístavů, jo, tak vidíte, že ještě je to století předtím a bylo tam i nějaké odškodnění, jo, a otevřel si právě jakoby takovouhletou nucenou silou právě kvůli tomu obchodu, jo, protože prostě ta Evropa tam takhle chtěla obchodovat, intervenovat a ta dynastie samozřejmě furt uzavírala do sebe, tak. Je tam nějaký volný přístup i křesťanských právě misionářů, samozřejmě z Evropy, i obchodníků do vnitřní Číny, jo? Takže tam se právě dostává i to křesťanství, tak v tom 19. století teda. Tak v té době, jo, ve stejné vlastně, tak tam probíhá i povstání Tajpingu, jo? A to v letech 1851 až 1864, jo? A tam je vlastně nějaký vůdce, Hong Xiuquan, nebo tak nějak se to čte. A vlastně on se inspiroval nějakým zjednodušeným křesťanstvím, jo, právě, kdy vlastně poráží tu manžuskou císařskou armádu, jo. Potom teda jižní provincie právě je tam nějak s centrem v tom Nantingu, tam vzniká nějakou novou, asi se tam takhle vytváří a říká se tomu Nebeské království Velkého smíru. Tak. Tak je to nějaký takový tradiční způsob vedení konfliktu a to tak, že je terorizován nějak ten venkov tam, jo, nejsou tam žádný doktoři, jo, pro ty obyčejný lidi, žádné moderní zbraně, žádné zásobování, je to takzvaná občanská válka, jo, vlastně v té Číně tam probíhá, takže jakoby mezi sebou tam takhle bojí. Tak potom byl nakonec poražen chunanskou armádou, což byla první moderní profesionální armáda v Číně. Tak. A vedena byla teda Zheng Kuofanem, což byl etnický Číňan, jo, takže Chan tedy. Tak, tady můžete vidět na obrázku, ještě za tý Qing dynastie vlastně od roku 1644 až 1912, kdy vlastně oni vládli, kde všude byly vlastně ty potom ty války a ty povstání, jo. Takže můžete vidět, že vlastně tam byly tamhle v Xinjiangu, jo, na západě muslimské nějaké, v Tibetu tam, jo, samozřejmě potom tam můžete vidět tam ty Taipingy, jo, tam zase na jihu. Můžeme vidět samozřejmě i potom ve Vietnamu, takhle v Francii a v Tientinu tam, jo, a samozřejmě i tam nahoře v tom Mandžusku, jo, takže jako bylo toho opravdu, opravdu hodně. Tak, teď se vlastně dostanou k důsledkům toho povstání, vlastně došlo k tomu, že tam byly obrovské oběti na životech, jo. Až 60 milionů obyvatel nejspíš tam teda zahynulo v té době, jo, je tam teda velká militarizace a zbídačení právě toho venkova, jo, a naprostá, dojde k naprosté ztrátě prestiže právě té dynastie Qing, jo, kterou doposud ještě jakž takž nějakou měla. Dynastie je potom nucena se spoléhat na etnické Číňany, jo, najednou ty
chanové jim přišli vhod, že jo, takže potom takto, protože ty manžové to prostě nějak nezvládli a je tam se nějaký růst vlivu regionálních činitelů. Tak, tady se znovu můžete vidět mapu, jo, jak vlastně to vypadalo, tady jsou nějaký teda ty z těch Taipingů, jo, jak to tam bylo, vidíte, že tam na jihu samozřejmě to bylo, že jo, dole tam Anhui, že jo, Zhejiang, Jiangxi a takhle Hubei trošku tam, takže takhle tam je ten jihovýchod a potom se nažije, že trochu to Guangxi tam dole, jo, takže tam se vlastně válčilo, tam probíhaly ty války. Došlo k tomu, že i v Šanghaji, tady ještě můžete vidět takový obrázek, doslovně tam bylo výslovně no dogs and Chinese allowed, jo, takže vidíte, až kam to zašlo, že vlastně Číňani byli postaváni jako do pozice prostě psů, jo, že prostě z toho udělali až takovýhle prostě jako nelidský, nějaké zákazy tam byly, tak, bude šílený. Každopádně, dále, byla tam nějaká, říká se tomu čínská restaurace, jo. V letech 1861 až 1870, neví se přesně ten další, ten datum vyloženě, je tam teda císařovna vdova Si Si, jo. Tam ta vlastně má nějaké hnutí se posilování, jo. Tady můžete i vidět na obrázku, jak ona vypadala. A vlastně tam jde o to, že ona byla vlastně hrozně jako konzervativní a pořád jakoby držela, že se jako uzavírala do sebe a takhle. Takže byl tam vlastně problém v tomhle, jo, že byla v tomhle jakože jako ten vůdce vlastně jako slabá. Byl tam i nějaký boj konfucianismu s křesťanstvím právě. Byly tam ty evropské intervence, že jo. Samozřejmě to bylo právě i všechno tady to, zbrojovky, párníky, státní železnice, financováno právě těmi půjčkami z Evropy právě, jo. Takže tam i bylo tohle a samozřejmě tam nejde jenom koupit západní vybavení, protože ona třeba jakoby udělala to, že nakoupili to vybavení, ale ty Číňani s tím neuměli jakoby fungovat, jo, nebo prostě nebyli tak jako zdatní v tom, takže a samozřejmě tam byl problém v tom, že ty Číňani měli odpor těm západním věcem, jo, prostě měli tam takovou tu doktrínu toho, že měli tu svoji dynastii a že se nechtěli prostě za Boha prostě otvírat žádným způsobem kulturně ani obchodně těm evropským mocnostem, jo? Takže tam byl problém tohodle. Tak, říkala jsem, že druhá opěvá válka, potom tam byla také ještě japonsko-čínská válka, první vlastně, jo? A to v letech 1894 až 1895, takže ke konci takhle 19. století, tam je vlastně námořní střetnutí kvůli invazi Japonska do Koreje, jo? Protože samozřejmě Číňa nebo ta Čching tam taky samozřejmě měla své zájmy v té Koreji, že jo, taky chtěla obsadit, tak samozřejmě Japonsko tam intervenovalo, takže to byla prostě záminka k tomu jít do té války s nimi. Čínské loďstvo je nečekaně kompletně zničeno, jo, takže Japonci byli více vybavení. A to i přesto, že ty Číňani měli, jo, ty manžové vlastně ty německé lodi, jo, takže jako kvalitu asi nějakou, ale stejně jim to nevyšlo. Každopádně fondy na financování námořnictva byly vytunelovány a použity právě na výstavbu nového letního paláce pro Sisi, jo, takže vidíte, že císařovna si udělala krásný palác, ale potom jako neměli na tu válku, prostě bylo taky trošičku naivní od ní a prostě Japonci porazili. Tak. No, dokonce poznáka, že místo nábojů byl použit například jako písek, jo. Což už je docela dost absurdní. Tak, je tam samozřejmě neschopnost mobilizovat ty centrální zdroje, jo, a prostě je tam takhle v tom problém. Tak, je to obrovské ponížení pro Čínu, samozřejmě, protože Japonsko, jak už víme, nebo jestli nevíme, tak vlastně je takovou slabou kopií vysoké čínské kultury. Víme, že všechny i ty znaky a takhle původně pochází právě z Číny. Jo, tady ty odvozené japonské třeba a tak, ty kulturní zvyky. Tak, došlo k tomu, že i teda ten Tajvan ostrov byl odstoupen tedy Japonsku a to v roce teda 1895. Tak, takže Japonci získali na chvíli Tajvan. Tak, poté byl teda tlak na provedení západních reform v Číně, jo, takže docházelo tam k tomu. Tak, pak tam byl nějaký císař Guangxu, jo, tam bylo 100 dní reform v roce 1898, jo, samozřejmě inspiroval nějakými japonskými reformami, Meiji se to jmenuje,
Takže tam byla nějaké investice do infrastruktury, všeobecné školství bylo na místo zkouškového systému, takže tam proběhly tak nějaké ty reformy a po 100 dnech byl nějaký palácový převrat, kdy samozřejmě se navrátil ta císařovna Sisi, která má veškerou moc, a tento císař byl držen 10 let v domácím vězení a potom zemřel zároveň s tou Sisi, jo, takže to je takové zajímavé. Bylo tam nějaké boxerské povstání v letech 1898 až 1901 tedy, jo. A tam samozřejmě boxeři byli podle bojového umění kung fu. Počátky to mělo v provincii Shantung a bylo to namířeno proti západním misionářům, jo. Takže takhle, oni vlastně obléhali nějak ten Peking nebo diplomatické čtvrti v Pekingu a ukončilo to trestnou vlastně výpravu západních států, kde se účastní 8 států, jo, toho, což je docela teda zajímavé. A čínský dvůr slíbil obrovské odškodnění, útek císařovny do vnitrozemí, císařovna musela utíct až do Sianu a samozřejmě tam byly usmrceni nějaký hodnostáři. A takže takto. No, teď můžete ještě vidět fotku, jak to vypadalo, jo, těch boxerů, jak takhle tam potom to trestali. A ještě řeknu něco k poslednímu císaři a úpadku dynastie. Vlastně v roce 1908 císařovna umírá a ten císař, ten Kuangsu, je nejspíše otráven, takže umírají spolu. A novým císařem je císař, teda poslední, o kterém je i natočený ten slavný film. Je to císař Puyi a bylo mu pouze 3 roky. Jo, tady ho můžete vidět na obrázku, je to malé miminko vlastně. A vlastně prostě ten dvůr se tím stále samozřejmě oslabuje, protože malé miminko, no, to toho moc samozřejmě jako nezvládne, že jo, vést nějak jakoby Čínu, když ještě prostě ta Evropa tam takhle intervenuje, takže vlastně je to problém. Tak, samozřejmě tam je potom nějaký udělení vývoj v Jižní Číně, jo, a úpadek dynastie, vlastně teda končí ta dynastie Čín, takže je tam nějaká ta vnitřní povstání samozřejmě, jo, je jich více, je tam mější invaze právě těch západních armád, jo, jak už jsem říkala, Číňané nemohou již zakládat svoji velikost na kulturní a morální nadřazenosti, jako to šlo u Mongolů. Čínské elity se musí vyrovnat s obrovským historickým šokem v podobě kulturně a hlavně i technicky a vojensky silnějších západních mocností, na což nebyli zvyklí, nebyli připraveni, nevěděli, že jsou takhle připraveni lépe než ti Číňani, jo. A ten dvůr je právě problém mají v tom, že je právě velmi konzervativní, naprosto nechápe dění světové okolo sebe, uzavírá se obchodně, kulturně do sebe, nechce tam připouštět žádné obchodní styky, nenechá si tam něco narušovat a to je právě to vede k tomu úpadku. Tak, klíčovou roli přebírá provinční vlády armády, nikoliv už centrální, bohatá jižní města, takže ten jich prostě vlastně to tam vede. Vznikají nové společenské vrstvy, inteligence, průmyslníci, novináři. Inteligence vznikla hlavně v Japonsku právě, jo. Samozřejmě se lidé čínské národnosti, chanové, jdou do popředí a nové společenské vrstvy jsou již mimo strnulý konfuciánský úřednický systém. Tak a takže takhle. Tak, to by bylo asi všechno k dynastii Qing, je teda poslední, jo, a takže pro toto video to bude vše, tím končím tady úsek prostě dynastii, už opravdu žádná potom není a určitě se dále budu věnovat po případě tomu, co i bylo o porod teda 1911. Nebo tedy 1912, ve 20. století je tam toho opravdu mnoho, takže vám děkuju moc krát za pozornost a zanechte mi like určitě, napište mi koment, určitě to čtu, pomůže mi to a určitě mi dejte taky odběr, jo, to je taky super. Tak jo, tak mám moc krát děkuju a mějte se tím krásně. Čau!